Firemní kulturu sase máme otevřenou a přátelskou, ale myslím si, že je zde zdůra sa na výkon a na vlastní iniciativu. Abych vám uvedla takovou historku, která mě k tomuhle napadá, abyste si více firemní kulturu dokázali představit. My jsme loni byli v Liberci 160 lidma ze Sasky a bavili jsme se celý den o employer brandingu a jak by měl vypadat zaměstnanec, který ideálně reprezentuje naši značku. A druhý den ráno, když takhle vstávám, tak mi zazvoní telefon a kolegové mi volají, hele Katko, tahují ti auto, tak já jsem vylídla v tom pyžamu na chodbu a samozřejmě žádný auto mi neotahovali, jenom kolegové si za mě udělali srandu a celý auto mi polepili logem a samolepkama Saska, tak abych co nejlíp reprezentovala a značku Saska byla senzorem pro ostatní.